tebe majú s tými onými ako bojovými psami. Deti. To ne. To by som zastrelil najprv psa a potom rodiča. Ideální pes pro... Jack Russell je vždycky tím, že čím víc lidí v baráku, tím víc radosti. Tím víc větší má radost, no. On to bere jako hru, to píská. Já tam stále palce strčím jak. Furt tam malíček, jak kupím. Já tady nemám telefon, abych vám ukázal, on vlastně je naučený, když přijde ten zmrzlinář. Co to je? Když přijde zmrzlinář, že zprtí ta pomara, a on se soupne koknu a zpívá. A do rytmu a valí. Jaký je malý. To by bylo radosti, Kemiaku. No. Ako psa im dovolíš, tak? Oj. Ten pes je prostě pekne očkovaný. Ten pes má aj ťahaj. Tam ne, radši ne. Tam určite nie. Spíš, jako nebudu udělat nic, jako, ale... Ten má radosti, To tež má kece? Hej, čo? Poď sem, Andrej sa bojí. Promiň. Pohádkaj ho, Andrej. No jo, celé za kousku, to je šmakat, že jo? Babička sa bojí? Nie, ona sa teší, že ja tu Ale asi k nemu by nešla, čo? Nie. To nie je jak Adam. Jaký je malý! Krásný, je malý však. Dá se pořídit ještě, když bude fenečka, ona ještě menší. Pes vždycky. Co sa stalo? Už je pes mokrá. Ja už idem, treba na... Daj si krumku, pes, výborne. Pes má rád krumku, však má rád pes krumku. Ňam. On je celý hladný asi. Aby ani neřekl, spíš to je takový... Celý hladný. Poď mu Tady dáš k němu. Vidíš, že probáli sami. Ja? Prax. Ty dáš prax. Prax. Ale že ty Tatík chytíš tak psa. Víš čo? Na začátku je to taky trochu problém, když se tréninku na trénink pác vlastně položit to hodně po bráku, no já se nic dělat, no, to, ale netrvá to tak dlouho jak u dětí, jo. Poď pohádkať ho, poď tak pohádkať. Neboj sa. Ale se nic neudělá na přesto, nebyl vychovávaný, aby byl agresivní. Hned se těší, jak se bojí. Včera paní přinesla obrovskou květinu, kytíců pro sousedku, nebyla doma. Potřebujeme najít. Hodně sedíš na pěnke? Nie, myslím, že nie. Ja som jednu vytáhla. Tu je. Pači, môžeš ísť. Viem, že bola v lete. On to Adam zhodne, Andrej, lebo Andrej to bol. Poď sem. Jak sa volá? Jack. No ten je krásny pes. To je čo vlastne za rasa? Čo to je za? Jack Russell je. To je tady místní. Krásny však. Tak u nás. Prečo má takto? Takový pes je 15 000. Toto. Prečo má takto? To má popruhy. Aby nemal za krk, tak aby to mal za To celé. je lepší než obojek. Klasický obojek, to se může oběsit, odkrtit. To je daleko lepší, on netrpí. Ale že nám ho spadne žádám. Pripučíš psa. Koľko má rokov, jak ste stali? 2 roky. Celé 2. Máj bude mě Chodíš domov aj s ním? Chodíš domov? Práve teraz sme sa o tom bavili, že... nízkonákladovky vám nevím zvířata. Jedině ty lepší, že když vlastně zabili se spaříš, trošku víc Air France a to je ten tam někdo
dobré. Ale ten kastán prodal sobě plus 80 000, tam je No, tak tam, pozor, ten pes nepotřebuje letenku, on nebere nějaké zavazadlo, ale může jít v společnosti British Airways. To je tak strašně drahé. Prostě. A to chtěli ještě myslím ty peníze, ne, minimálně, jakože na chodí do hotelu. Za to můžete si normálně, jak se máte. Áno, dnes. Ty ho ale nie, tak ako, ty ho ukusíš ešte, jak ja to poznám. Ty ho ukusíš. Ešte pes dostane bez notu od Ale čo som hovorila? Pozri, jak malé detsko. A čo myslíš, presne to bolo očkovania, jedno, druhé, tretie a bla bla bla. Je to, je. Ale to, ale... Je to ráno záleží. Víš čo, oni majú, ale jaký je ten zvyk? Boxer, ja bola taký niečo, to je také, ale veľké. V podstatě jednou kompletně na přeočkování, no. Ale ja... Plus každé 3 měsíce to to je, se dává buď, když je starší, jak se to předepisuje na 3 měsíce, nebo mu dá třeba 2,5 roku, jako, Aha. jako není třeba něco, co by se Zase som tam dal ruku. Ale vravíš,